Vítejte na kanále Kenistan Eater a dneska se podíváme na tady tu hru na Robloxu, jmenuje se Animal Hospital. Takže už se nám to načítá a uvidíme, jak nám to bude. Tak, jsme tady. Já už jsem tady tohleto hru teda hrála. Hra spočívá v tom, že se snažíme prostě tady odhalit anomálie, léčit zákazníky a takové věci. Hello, my name is Dobře. Nevím, jestli to mám úplně překládat, protože moje angličtina není na tom úplně dobře. Jako rozumím, ale prostě to je takový. No, takže tady můžeme vidět check-in patients. To znamená, že nám tady budou přicházet zákazníci, kolik jich máme teda ještě takhle jako zkontrolovat. A omlouvám se, jestli se někde budu trošku zadrhávat. Je to moje první video jako video, kde třeba mluvím a takové věci. Ani vlastně nevím, jestli mi pojede ten mikrofon, takže je to taková spíš zkouška. Nevím, jestli z tohoto vůbec jako vydám, ale je to takový spíš na zkoušku, jestli to bude nebo ne. Takže nečekejte, že toho video bude nějaký dlouhý. Je to spíš jenom na zkoušku, jestli to vůbec funguje, jaká je to kvalita a takový. Takže tak. Jestli vás bude trošku rušit třeba klávesnice nebo něco, já ji nemám úplně tichou. Ale nemám úplně nějaký herní setup nebo něco. Mám úplně obyčejný notebook a na to mám napojený monitor, takže prosím neočekávejte nějakou vysokou kvalitu. Tak, dobrý je, že vždycky, když jdete do jedničky, tak úplně u tohohle prvního, jak máme nahoře Shift 1, a tady je takový vysvětlování, tak v jedničce je vždycky ty rostliny, herbs, takže když se tady takhle zkontrolujete, bohužel to trvá strašně dlouho, než to načte. Tady samozřejmě potom se odemkne i shop a bude se tady moc vylepšit nějaký věci. Takže v jedničce je vždycky na začátku herbs, to znamená, že se tady můžete vždycky připravit, tady takový ty rostliny a rovnou mu to dát. To stejný tady u té dvojky. Tady to není herbs, ale eyedrops. Takže tak no. Já bych dala asi jenom jako na úvod třeba, že nám, ano, tady doktor, že nám odemkne dvě věcičky. Vysvětlím, co to třeba dělá. A jo, ještě tady to přidává do sanity. Nesmíte mít víc jak nulu, nebo umřete. A zkrátka vysvětlím, co nám tady dodá, co to dělá a pak to asi ukončíme, jak jsem říkala, to je na úvod. Opravil nám takový, já nevím, jak tomu říkám, prostě, že když přijde anomálie, ano, jsou tady anomálie, tak mu zatáhnete, nebo mu ho zastřelíte, já mám teda pistolku, protože mám takový skin, a který má vlastně jako starter věci. Takže, když tady bude nějaká anomálie, tak mu zatáhnete, a taky nám tady spravil kamery, kde se můžeme asi taky koukat, jestli je všechno v pořádku, někdy se ty kamery rozbijou, a někdy to naopak třeba. Jo. Tak vám tady, když mu dlouho nebudete vlastně tak odpovídat, tak vám to nebude cinkat jak blázen. Já vždycky beru fotku, aby se podívala, jestli to sedí, a pak ještě kameru, protože ta kamera jde vidět jenom ze zadu, ale když máte tu fotku, tak to jde vidět vlastně ze předu. Takže to bude asi zatím všechno, děkuji, že jste se koukali. A zatím ahoj!